Jo. A my se jdeme... Jo. A my se sejdeme, až budeme u stromku, tak se ten čau. Jsme tu, je to takhle nahoře, jo. A my jdeme vést. Takže my jsme tu, a s tou mávačkou jezdili na stromy. Konečně, čo? Uvidíme někdo, já jsem podali. Tak takhle to vypadá, jo. My zkusíme vyvést až tam nahoru. Dobře. Hledá auto. Takže paráda. Tady totiž pak rují, jo. No, nechceš, ne? Já tam úplně vlastně jsem úplně tam. Oni badujou tam, ne, vy to nevidíte tam, ale oni tak tam bagujou, možná to vidíte, jo? Možná jste to viděli, jo? Ale docela to ty vole nejde, jako. Jako hovno. Jako hovno, ty vole. On jel kamion. Opravdu to je tam. Tak je cápek, vidí. Ten úplně opatrně, jsem si myslím to víš. Já tu on mám problémy, tak nemůžu. Jsem tak řekla, že jsem měla pozor, takže teda neříkala nic, na to asi vidět, že jsem neříkala. No. No zatím je to lepší teda. Teda byste mohli vidět, jak tam bagujou, ne? Čekajte, vám to chybí, že? Tam vidíte tu díru, ne? Jak to zabagování úplně. Vole. Piču. To se mi dá ani chodit, ty vole. Jak hovno, tady to nahoru, ty vole. Co dělá, co jsem takhle nahoru, tady sám. Ty vole, jsem spocený docela. Já jsem jako debil to nic. Já jsem to udělal včera, já vím, ale tady třeba bagoval, to nechci. Ale tímto se mám to dneska, ne, jsem se to neudělat. Takže ty vole jsem to musel dát dneska, protože tam mi to byl kam. Takže paráda, vole. Docela mi to trvalo hodinu, než jsem to musel, já to můžu ještě vyčíslat to video. To video tak úplně jednoduše nebude, to musím si rychlit, napsat tam nějaký text, napsat tam nějaký fotky, přidat tam nějakou písničku a už to pak bude. To trvá 10-20 minut až, nevím. Ale podle mě to bude trvat tak 20 minut, takže to si myslím, že to minuta bude tak hotový za 30 minut. Já nevím, kolik máme jinak vyvést, až to bude 6 minut, to bude naše vyjádření. Ještě můžu vyvést tohle, možná. Jestli to půjde, jde to vidět. Oni to kontrolují policajti, tak ono to docela budí. Nekontrolují to, ale možná budou. Takže když tam spoustu času, aby si na to ulivec. Jsem docela vysoko, konečně ty pičo. Ne, to hned to jsem docela dost, jak kdyby jsem s tím mobil, až jsem dolů. To bych byl podali. Takže by úplně, tohle by úplně chtěl natočit. Tady to vypadá, když je tma, jo, ale takhle to vypadá, že úplně tma, takhle když je to, tady to necháme. To taky nechám. To teď sednu takhle. Takže vidí, tady jsou tyto utvrzenci. A to je nějaká motorka, sorry. Nějaká motorka tam, já teď našel souseda od Cimbova. Já už pomaličku jdu, až to bude tak aspoň 30 minut půjdu dolů, já už pomaličku jdu dolů. Doufám, že se vám to vyučil video a ještě tady konec. Protože 30 minut. Dobrý, já už jdu dolů. Docela to bude jednoduchý. Já jsem půjdu zase za chvíli. To jsem dolů, až ten policajti takhle. Protože já tady můžu vidět naše hlavy. Takže já jdu dolů, vole. A mě teď je, a mě nechytí ty vládové policajti okoutky. Okoutky mě nechytí. Kurva, Bůh nebyla. Kurva. Jde auto, člověče, jde auto. A mě ty auto nemohla vidět. Zdehej, kámo, zdehej, kámo, nemohla to auto vidět, on mě to představilo. Já škoda, nedá si další auto. Kámo, ten si vám dokud budeš tím přijde. A tady by mě kámo, jde auto. Jenom pokud možná video a ty lidi, ten já ještě neviděl. Kurva, ještě já jsem máš tam. Já škoda, nedá auto, další. Kámo, já by nemohla vidět, když jsem to dole. Tak zatím čau. To, co tu říkáte, vidí, naše vyjádření plavetka tady. Je teda zima, já tady mám rukavice, teď dělám rychle do konce. Co tu říkáte, vidí, jsem takhle úplně tam. No vyjádření bylo to hovno, kdo to přijde sedu. Za prvé, vlez na stromy, ještě, když tam se nesmí, na to sedu úplně. A když to tam musí ještě doprvé ještě někam vysoko, vole. A třeba, kdyby si vezl až tam na ten strom, ty vole. To tam nepodali, vole. Pičo, za to ty příště sedu, vole. A když jste tam byl 50 minut, na to ty sedu, vole. Na to ty příště sedu, vole, a odmažu tu kameru, vole, já si studijný telefon, aby to podali, vole. Začni studijný telefon, vole, a to podali, vole. Pičo, ještě tady posedu, kvůli tomu si tady kroknu, vole. A já už na to nemám, já už, kolik minut. Prdele, to musím takhle otočit kameru. Prdele. Příště mi tady dostavu hodinu, jako, tady nebudu, vole, aby jsme tady byl hodinu, vole. Takže, vole, já už nevím, co mám dělat, tady jdem takhle tudy, do garáže. Protože já se vidí poudové, a mám co dělat. Poudové neví, jako, neví, tady ani jedno poudové, ani jedno. A já, vole, už na tohle nemá smysl, vole. Já už na to nemá smysl, vole, tam. To úplně jednoduše utět, takhle jsem to rukou.
A tady vás musím dělat. Co peněz tam dát povětku nějakou. A nebudu ještě mrznou úceka. A my se sejdeme, až budeme u stromku, tak se tím čau. Jsme tu, je to takhle nahoře, jo. A my jdeme vést. Takže my jsme tu, to zkoumávačka je na stole. Konečně, ty píčo. Vidíme, nikdo jsem podali. Taky takhle to vypadá, jo. My zkusíme vyvést až tam nahoru. Dobrý. Kurva. Nejde auto. Takže paráda. Tady do těch špagruje. Tam je přesně. Já tam úplně vasícení, úplně tam. Oni bagujou tam, ne, vy to neuvidíte tam, ale oni tak tam bagujou. Možná to vidíte, jo. Možná jste to viděli, jo. Ale docela to ty vole nejde, jako hovno. Jako hovno, ty vole. On jel kamion. Proto cápek. Tady je cápek, vidíš. Tam jsem úplně opatrný, jsem si nesmí to víš. Já tomu mám dovolený, tak nemůžu. On tady řekl, že si nedávat pozor, takže teda nečekala nic na to, já jsem viděl, že jsem na něj neviděla. No. No zatím je to lepší teda. Teda byste mohli vidět, jak tam bagujou, ne? Ještě teda vám to chybí, že? Tam vidět to díru, ne? Jak to zabagování úplně. Vole. Pičo. To se nedá ani chodit, ty vole. To je hovno, to je teda hovno. Vylezl jsem sem takhle nahoru, tady sám. Ty vole, jsem spocený docela. Pospíš asi na kubě byl tam nic. Já jsem to udělal včera, já vím, ale tady třeba padlo, ale to tady nešlo. Ale viděl jsem vám to nepřijel, že jsem se to měl udělat. Takže ty vole, jsem to musel dát dneska, protože tam mi to byl kam. Takže paráda, vole. Docela mi to trvalo hodinu, než jsem to musel... Já to musím ještě vystříhat, to video. A to video tak úplně jednoduše nebude. To musím si rychlit, napsat tam nějaký text, napsat tam nějaký fotky, přidat tam nějakou písničku a už to pak bude. To trvá tak 10-20 minut až, nevím. Ale podle mě to bude trvat tak 20 minut, takže za protože si myslím, že ta minuta bude tak hotový za 30 minut. Další paní. Já nevím, kam už máme jinak vyvést. Až to bude 6 minut, to bude naše vyjádření. Ještě můžu vyvést tohle, možná. Jestli to půjde. Jde to lidi, jde to. Oni to kontrolují policajti, tak ono to docela vůbec. Nekontrolují to, ale možná budou. Takže ještě mám spoustu času, aby jsem na toto urybat. Jsem docela vysoko, konečně ty píčo.
Ne, to jsem tehdy. Už jsem docela dost čunté, že bych si vyspanu ten mobil. Až jsem dolů. Tady bych byl podali. Takže tohle bych úplně chtěl natočit. Tady to vypadá, když je tma, jo, ale takhle to vypadá, že je úplná tma, takhle když je to, tady to nechám, jo. No tady nechám. Tady sednu takhle. Takže vidí, tady jsou tyto Ukrajinci. A tady nějaká motorka seduj. Nějaká motorka tam je, teď našeho souseda od Cimbova. Já už jdu pomaličku dolů, až tu bude tak aspoň 40 minut a půjdu dolů. Já už pomaličku jdu dolů. Doufám, že se vám to video a ještě to není konec, ale protože to je 10 minut. Dobrý, já už jdu dolů. Docela to bylo jednoduchý. Já jsem půjdu zase za chvíli. To zkontroluji, až to nejsi policajti nebo tak. Protože já tady můžu vidět naše nohy, ne? Takže já jdu dolů, vole. A ne ty děby, a mi nechodí ty blázové policajti okoutky. I okoutky od mě nechytí. Kurva, buchnu z mobile. Kurva. Jde auto, sovej se. Jde auto. A mě jo, ty co auto nemůžu vidět. Zdehej, kámo, zdehej. Zdehej, kámo, nemůžu to auto vidět, on teda zastavilo. Kolo. Já škoda, nejde asi další auto. Kámo, tam si zvám do pět, budeš si svým přijde. A tady by mě kámo viděli ty auta, ne. Jen auto už nemůžu video a ty lidi, to mě asi ještě neviděli. Kurva. Ještě já jsem mám spadnu. Čas spadl, nejde auto, další. Kámo. Jak vy nemůžu vidět, když jsem toto z dole. Tak zatím čau. To, co na to říkáte, vidí naše vyjádření Pavetka tady. Je teda zima, ale já tady mám rukavice. Teď dám rychle do kapsy. Co to říkáte, vidí? Jsem takhle úplně tam. No vyjádření bylo to ani na hovno, že to přijďte sedu. Za prvé, vést na stromy, ještě, když tam si nespí, na to sedu úplně. A ještě tam musí ještě doprdele ještě někam vysoko, vole. A třeba, kdyby si vezl až tam na ten strom, ty vole. To by totálně v prdeli, vole. Pičo, na to ty přijďte sedu, vole. A přijďte tam byl 50 minut na to ty sedu, vole. Kurva. Na to ty už přijďte sedu, vole, a odmažu tu kameru, vole. Já mám sturvím telefon a bude to prdeli, vole. Začnu sturvím telefon, vole. A je to prdeli, vole. Pičo, ještě si tady poseru kvůli tomu si tady kroknu, vole. A já už na to nemám. Já už kolik minut. Prdele. To musím takhle otočit tu kameru. Prdele. Příště bych tady byl s tebou hodinu, jako tady nebudu, vole, aby jsme tady byl hodinu, vole. Takže, vole, já už nevím, co mám dělat. Tady mi jen takhle tudy, do garáže. Pak mi asi vidí Poudové a já musím běhat. Poudové mě neví, jako, ne, tady ani jedno Poudové, tady neví, ani jedno. A já, vole, už na tohle nemá smysl, vole. Já už na to nemá smysl, vole, tam lézaní. Mám úplně radově vůči, takhle jsem to ruplou. A to nemá smysl ani dělat. Co úplně dneska mi tam na to dá povětru nějakou. A nebudu ještě mrznou vůdce, kámo. Okay, let's go.